Už v roce 2017 rozhodlo vedení města, že nevyhovující prostory restaurace potřebují rekonstrukci. Záměrem bylo připravit zázemí pro pořádání akcí na Domě kultury, kterému tyto prostory chyběly. Rekonstrukce této restaurace probíhala celkově ve dvou fázích. Tou první fází bylo to, že jsme v minulém roce zrekonstruovali kompletně zázemí kuchyně, to znamená, že se dělaly kompletně nové rozvody, voda, topení, elektřina, plyn a dále jsme rekonstruovali sociální zázemí k restauraci. To si vyžádalo částku zhruba ve výši 5 milionů korun. Druhá etapa prací se týkala interiérového vybavení restaurace. Částka přesahující 2 miliony korun zahrnula nové podlahy, nábytek i elektrozařízení. Dále zde probíhala také stavební příprava a úprava těchto vnitřních prostor. Například jsme zbourali vnitřní schodiště, které propojovalo dvě nadzemní patra, tím jsme získali více prostoru a tím pádem jsme dosáhli toho, že v této restauraci se nachází nyní, aktuálně kapacita je 130 míst. Tyto stavební práce si vyžádaly více než 1,5 milionu korun. Po třech letech mají prostory konečně svého provozovatele, který restauraci otevřel začátkem tohoto měsíce.